Takže čus lidi, tady vás Luke Later a máme tu další video po dlouhé době a dnes to bude u prvního premiérového videa z Techitu, bude moje srdce nazývá Techit Fest, budou to rady z Techitu. Aha, už to je moc. Už to nestíhá to. Dnes si ukážeme stroj, jak doplňovat MFE bez pomocí solárních panelů nebo nějakých, nestačí tady na to tady ten stroj, ale doporučuji se začátku mít aspoň, tak řeknu si lepek. Doporučuji mít třeba, řeknu, tak 20 000 nabitech nebo kolik, ono to potom docela nic moc. Třeba tady vypadá ještě jedna redstone. Ne, to jako, hodí se to se začátku, ale pak už jako na začátek se to hodí. Ale pak jako, když už si vyděláte ty solární panely, tak to je zase trošku k ničemu. Ano, já si jen takto vyčistím, na tom se můžu vzít takto. Ještě si vezmu mátorový věci. Nakopání, když tak. Já to měla zatím stačit. Takže co budeme potřebovat? Tyto 2 energy kondenzory, macenátor, 3 wooden trubky, dřevěný, 1 distribution pipe, 14 cobblestoneových trubek, 6. Ze začátku na těch 6 ani moc ne, ale pak vám to může hodit. Vidíte, teď už to takhle docela trošku nestíhá. Tady se vám to určitě hodí. Já zvládám tam až ta sere. A ještě taková menší rada, pokud se vám to začne přeplňovat, tak ještě můžete udělat celou jednoduchou věc. Čest. Ano, dáte si takto 2. No, stačí 1 takto a pak vám tam budou ty přebytečný. No, ale už jdeme ke stavbě. Co budeme potřebovat? Je to, no to jsem si říkal. Takže 6 overclocků, 6 kabelů nějakých a doporučuji určitě glass fiber cable, LV transfer, nebo záleží, s čím to chcete napájet, a minimálně MFE. Protože ten je na tom určitě líp, a pokud to pomalí, tak si kolem do toho dejte ještě více redstone engineů. No dobře, co tady máme dál? 3 redstone engine, nebo samozřejmě více, podle vás. 5 redstone torček, to je taky podle vás, tak kolik si tam dáte engineů. Redstone, 1, 2 blaze rody a 2 golden transport, golden zrychlovací trubky. Taky záleží, ale 2 naprosto úplně stačí. A první věc, proč blaze rod zrovna, a to má hezký dobrý bug, že pokud ho dáte do macenátoru, vytvoří víc EMC než on samotný, protože z jednoho blaze rodu je 5 a jeden blaze powder má 768. Takže dobrá věc je, že tady vám bude 4 na blaze rod, tady 1 na redstone. Ano, a co tady máme? To je všechno, takže já si vezmu potřebné věci. No, čekáte, no. Nadáváme 4 minuty. Dobré. Tak, já si tady zbožím tu často. Ano, takže tady si postavíme macenátor. Napíchneme z něj takhle pipu dřevěnou. Tak dáme koblovou. Co dáme distribution pipu. Tak já si to zničím zpátky. Ano, takhle si to dáte. Tady. Distribution pipe má dobrý nastavení, že třeba nastaví, třeba tady si jich třeba přijede 5 a nastaví, že aby sem měli třeba 4 a sem třeba 1. Takže na modru si nastavíte tady 4. To záleží, jako co se vám na té induction pipe ukáže zrovna. A tady na tu světlozelenou dáme 1. Pak si to takhle už všechno se tím můžeme vypnout. Sem si dáme 1 blaze rod. Sem si dáme 1 redstone.
tady dáme další pipu. Se dáme redstone engine, tady taky dáme redstone engine. Pak si vezmeme pipu, teda trubky. Tady si dám zrychlovací, když tak. A takhle to pojede. A musíte to napíchnout ze zadu, protože ze prostředka to myslím pojede sem. Ne, tak, když to máte ze zdola, tak vám to povede sem, a když to navedete takhle ze strany normálně, to pojede sem dolů. A automaticky vám to bude vypadávat. A teď, když nemám jednu čestu, tak si sem ještě můžete dát čestu. Ano. Pak, tady odtud. Tady dáte jeden wooden pipe, sem si takhle dolů dáte gold pipe. Jo, já to mám lopatku. Tak si teď zase dáte redstone torčku. Ano, takto. A vezmeme si ještě tady ty normální trubky. Napíchnete ji na... stačí jenom takto. Já jsem tu teda, buď jsem tu pipu nějak přepočítal, nebo už jí více mich asi už ušetřil, no to je jedno, takže jedna pipa navíc. Pak tady máme asi takhle vezmeme grass fiber cable, tady uděláme tady to. No, takto. Sem si uděláme jeden blaze rod. Máme co ještě. Nebo stačí, když tam dáte třeba úplně plnou baterii. A fakt opravdu doporučuji k tomu výlovu z těch redstone bych dopal víc, protože pak vám to blazery jsou rychlejší a nějak to jako není moc efektivní. To tady se vám už udělám. Jo, ty overclockery mám u sebe. Bang, jsou tady. Zapneme tu, jo, sem dáme ještě redstone engine. Tady zapneme. A tady zapneme. Já si dám den. Vidíte tady, potud vám jede první blaze rod. Takže uvidíme, kam on zacestuje. Když si půjde rovně nebo všemu blaze rodu. Ne, ten jde rovně, vidíte. Teď se z toho udělá 12 redstone a ostatní jedou tady. Tenhle už pojede do baterii. My jsme to nastavili obráceně, to má být překlep, já jsem se trošku překlep. Vidíte, tady se vám z toho mám udělat blaze rod, já jsem to podělat. Si opět vezmu jeden blaze rod. Počkáte, že do zelený teď by mělo jet 4, ano, a do jednoho modrý 1. Takže to udělám ještě jednou. Ano, se nám tady dá 5 těch blaze powderů. Tady jede jeden, ten by měl zamířit sám. Ten redstone už vyšla. Teď pak se nám tady udělá jeden blaze rod. Další. Tady. A ten pojede. No a ze začátku bych to tam ještě moc nedával zatím. Ať jede už. Pak nám teda opět zamíří sem a ten cyklus se bude opakovat. Vyjede 4 sem, 1 sem. Hned se nevědou sem. A takhle máte dobrou energii bez použití solárních panelů. A nebo prostě redstone, vodních elektráren a tak dále. Takže doufám, že se vám první video líbilo, pojďte se nám video, potěší like a odběr a budu se těšit u dalšího videa. Díky a čau.